Teď. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu naší druhé série Survival. A jak vidíte, tak jsme tam, kde jsme minule skončili, vůbec jsme nehráli za kamerou, jsme tady furt tý truhly a dokonce začínáme i tak, jako jsme minule skončili, že ano? Mami. Tak jo, čili co dnešní díle budeme dělat, pravděpodobně jestli tady ještě to půjde, jsou tady nějaký neobjevený časy tyhle ty jeskyně, tak se určitě ještě tady zůstaneme, něco máme vystřelil šíp. A jinak potom se asi zkusíme nějak dostat nahoru, že ano? Tak jo, díky. Tě asi pouštím stopky, dneska máme co je dneska středa, 25. března, 7 hodin večer teďka. Takže počkej, minule jsme si ty souřadnice fotili, co? Nevím. Tak počkej, jak já si ještě udělám železný meč, protože tady ten se mi za chvilku rozbije. Dřevo, potřebuji tyčky. Tak oni nám toto celkom preskumané. Já mám právě pocit, že ještě tady byla někde nějaká část, kterou jsme neproskoumali. Ha, time to strike. Aha, tam to je vzadu. Aha, a horím. Bacha. Je obtížnost, nezapomeň. Tak bacha. No, ale jsme se ty lavěrní rutkou. A tady je železo, tak já ho vezmu. Jak teda skopem. To mi další. Borně, vzal jsem to železo, kolik ho tady bylo? 4 železa. Ta láva to, ježišmarja, taky hořím. A naštěstí jsem rychle skočil do té vody. To jsem teďka roztrénovaný z té naší parkour mapy. Find the diamonds and escape. tady, počkejte, teďka bylo ta dobrý rok, teď mě to hodně vrátilo. Tak, tady vzadu nic není. Máš tam něco? Jo, železo. Tam vzadu nic není. Takže já nevím, co teďka. A ještě to zavřel, dobře ty. A je to skokom. Já nevím, je to ještě někde něco, tam nic není, nic, nic. Já jsem pár. Kam jsi šel? Jo, jsi tam vzadu. Víš, že poznám, že je noc? Ne. Když máš tu hmu zapnutou, tak kdy je sivá, no tak je den, a kdy je černá, tak je noc. To se právě přes tabulátor takový, že máš tři čárky. Já těbe že jednu. A ne, tady dozadu jsme už tak. Typiko, mě nefungovala myš, do fako. Ne, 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 plav, plav, plav. To mě nefungovala myš teďka. Já jsem se vůbec nemohl otočit, aby jsem šel pryč. Jo, já nechci. Já jsem skočil úplně do té lávy, já nevím vůbec proč. Já umřu. Radšej tu. Počkej, byla někde voda, myslím. Co, já se chci uhasit. Tady někde byla voda, ne? Tady taková voda určitě. Já jsem ho zapchal, aha, tu je. A, než jsem tam doběhnul, tak. Jsem přestal hořet, dobrý. Chtěl běhat. Já mě si nějak zablokoval myš, já jsem se vůbec nemohl fakt otočit. Mě se někdy on tak spadl odpojí. Ale jsem ti to hovoril. Však jo. Teď jo, myslím, někdy stalo, když jsme natáčeli, teď já měl přestal fungovat. No. Já si to nepamatuju, co bylo tady, jo? Tady jsme se myslím zakopávali někdy. To je jedno. Tak já nevím, tyjo, tady to fakt vypadá, že už ale nic není. Tak já si zaberám to věci, pobojím tady. Tak počkej, jak já taky něco vezmu. Já vezmu čestu zatím, vezmu třeba tu peru, slimeboli, bramboru, za to můžu vzít, vezmu půlku železa, půlku uhlí, nějaký ten klej, maso můžu vzít a hlínu můžu vzít. Počkej, jak já to rozkopu sekirou, já mám sekiru. Já nemám žádnou truhu, máš obě dvě, ne? Mhm. Počkej, tam je možná ještě nahoře něco. Vidíš to tam? Nahoře? Mhm. Tak já tam jdu. Počkej, já mám šutry, tak já se tam prostě se nějak dopravit. No, tak to takhle. Tady ještě železo, tak já ho vezmu. A zatím tady na nás nic nepřišlo, což je dobrý. Ha. Moje. Ne, moje. Tu nic není, ale tady se dá dojít nahoru. To mi je to pěr. Jo, já nemám železo. Čorka. Beru i uhlí, že uhlí se teďka ze začátku hodí. Mám teda solivou server s kamarátmi.
Tam už máme diabronka do ancientě nefou na 30. Víš, ale to ještě bylo, já se uplácem, ale za to, bereš ho? Jedno i po. Jo, jedno, já tady jdu dozadu a má to, že jo, tady to končí. Ahoj, já končí. Takový to takový počul, co jsem mít aspoň pro to zlato a železo. A tady naproti to ještě vede. Ano, tady ta jeskyně vede ještě naproti, tak já se když tak jdu podívat. Ne, železo mě spadlo. Já tam jdu dolů pro něj. Tak já ti tam shodím ještě jednu. Jo, tak. Mám ho? A to je vše. Tady dole jsme byli. A ale vzadu je další potom. Já to jdu prosvítit, aby na vás nic nepřišlo. Máš tady uhlí, železo další. A konec. Takže už se již tak můžeš vrátit zase. Kde je to vykopané? Chceš pomoct? Tak se hodně, že tam něco je, ne? Ne, tam už je potom konec, já jsem tam dotěžil to jedno železo. To tam bylo to jedno naležiště. Čili kousek ještě tak můžeme vrátit. Jaký jsme jíka vlastně úrovni? 29, to nejsme zrovna vysoko. Karim, tak tady jsme byli, tamhle taky. Já tam běž. Karim, tak asi už to je fakt všechno. Já nevím, viděl jsi ještě něco takhle, vzpomínáš si? Tak se jen pozrieť, tak možná to mít nějaká jaskyně. OK, Karim, ty víš, jak budu tady dole. A to jsou právě dozadu jsme vlastně byli, tady jsme to všechno prošli, tady tu trhy, co je tady? Jo, tady si to pamatuju, tady jsme máme umřeli, tady jsme se zakopávali. Něco tam je? No, železo. Ne. Ne, spíš byl někde nahoře si myslím ty jeskyně. A 4 železo ti kolko? Tam je těž při hlavě, či? Kram, zkusím jít za tebou nahoru. Hej, tam při těch hlavě vzadě, vzadu je asi 4 minimálně. Počkej. Já si vezmu tady ty šutry, já jdu začal za tebou. Jako ani na... Mě píše. Co tam píšeš? No, kámoš mě tady píše na Skype. Tak dobrý. No, jestli kde je teďka tam, tak já zkusím proskoumat druhou stranu. Keď si natlačil z toho z nás je sukronej lesbuild, či ti tam Skype potom asi dvakrát. Huh. To som ti ja vtedy tam písal, či kto? Ja už ani neviem, už je dlouho. Tudy neviem. Možná by som to niekde našel v histórii, ale už ani neviem, kde to mám hledat. Tam je železo, ja tam asi nechám. Teď vám je železo potom, tak mám tam jít. Aha, už mi pukl krompáč. Já mám ještě půlku, a chceš ho ještě tak dát? Ne, já mám železo. Tak já se asi pomaličku zkusím prokopat nahoru, ne? Asi hej. Takže nevím, myslím, že to krompáč už stačí. Mám nějaký přepálený, já nemám žádný přepálený železo. Tež? No, to je dobrý. Asi tady dám to, čak vidím. Co tady na mě nevyteče láva. Všechno je dobrý, jenom když na mě nevyteče láva. Tam bude problém. Vidím tvoje jméno, to je dobrý. Tak to... No ty zakopeš takto. Jo, až tady dělám sloup. Hlavně prostě mě nekopej tu stejnou, jo? Já ještě nejsem nahoře, jako jsem nepodkopal. A železo jsem našel. Ty, já jsem se kopal nahoru, našel jsem železo. Dobrý, co? Pěkně. Jsem asi zase nahoře, jo, tady je to železo, tak já ho vezmu. Kolik mám už toho železa u sebe? Vás taky, přesně. A, tu si. Tady bylo právě to železo.
Počkej, už nemůžu nahoru, já to nemám A vykopaný. je pěsek, ne. Aha. Pohodě? Aha, ty se říká dobře, počkej, já to znamená, počkej, nebo ten písek, já to odkopu. Ha, a venku je noc. Pozor. Okej, kapu už ten písek, není potřeba už. Ahoj. Takže kde to jsme? Jsme na poušti, poblíž města Bajomu, já mám pocit, že někde jsme tady poblíž šli i dolů. Počkej, já tady udělám sloup, ať víme ještě, kde to je, kdybychom tam někdy chtěli. Ne, to zkusíš. Ne, fakt to nech, ať už tak máme nějaký upozornění. No dobré. Hele, tam je sloup, vidím barák. Tam, vidíš ho? Asi těžko. A Aha, prostě. asi to vypadá, že prší, že je taková ta potemnělá obloha. Je pravděpodobně asi prší. Tak aj to vypršalo, ne? Mám pocit, že nás tam ani neprší, ne? Nebo prší nás tam? Jo, prší. Tady jak je ta No. část, tak prší. A tady Prasák. bydlíme. Tak já to uložím do čistky, takže. Počkej, já dám něco přepálit, třeba ten stack Hej, železa. to jsem ještě zobral. Mám plný inventář. Taky. Zlato se můžu uklidit, nějaký ten klej, kde máme ten klej? Oranžový, kde máme? Třeba takhle. Oranžový klej, slime boly, bramboru, to si necháme na zasazení, enderperlu, oranžový klej, ten je kde? To uhlí. Já jsem naskládám takhle nějak. Volně, ty tyčky si můžu nechat. Jo, tak počkej, jak já tam hodím železo, zlato. Železo, Zlaté přepaluju. do zadu. A 26, výborně. No, co budeme dělat teďka teda? Nevím. Teďka bych se možná zkusil už někde hledat místo na baráček, co ty na to? Že jsme teďka zkusili malinko projít tu savanu, zkusili bychom něco najít. Neštěpím. Snechám. Už 4 diamanty. Pěkně. Kolik? 4 máme. Pěkně. A 58 redstone, to je dobrý. Můžeme robiť vtedy ten krompér, jsme vykopali to. Obsidian a takem se mu to můžeme překopat. No, to je jedno, jak to. Já mám pocit, že jsme ani obsidian nenašli. Tam No, byla jenom tekoucí láva, že tam nikde jezírko my se nebylo. tam zakopávali, tam byl. Jo. Co nás ještě pomoci. To je jedno. Karen, tak co to teďka uděláme? Zkusíme projít tu savanu, kde bychom mohli bydlet ještě tak? No tak kdybychom na to savaně bývali, aby jsem chtěl bílé drevo. Aby jsem robil ten můj super dom. Jasně. Tak můžeme zkusit najít břízy, jestli tady někde poblíž jsou. Kterým směrem? Já nevím, já bych sem zůstal někde třeba na dohled města biomu. Že to budeme taky ještě tak používat jako nějaký zdroj No tak surovin, ne? jakože já bych jsem postavil doma i tuto, hej. Mně to jako jedno. To jo, tak zkusíme teďka najít ty břízy. Tak odfotím si, já se radím, co to Já chtěl. taky ještě tak. F3, F2. Dobrý, já když tak screen mám. Tu napadalo nějaké sapundy, tady to dám. Já když tak zkrátím zkusím skopat ten strom ještě. Mám ještě kamennou sekírku, jak já ji zkusím nějak dodělat. Takže jsem připravený. Máš jídlo? Hej, Jídlo máme, počkej, já tady ještě uklidím, tady jaký saplinky spadnou, či já to ještě uklidím. Čili to je dva saplinky, nějaký semínka a si můžeme jít, já jsem taky připravený. Výzbroj máme. Aha, já jsem ještě jeden krupáč měl, tak nic. Tak, kudy? Kudy by si řekl, že bychom mohli jít? Tak třeba tudy, podél té hory. jak můžeme. Tak jo. Asi bude noc. Bude noc. Netuším. Není vidět slunce, tak já nevím. Mohli bychom nastavit dobrý počasí, aby nepršelo, a pak bychom to zjistili, ale... Ha, tady je skýňka. Ty piko, to taky vede docela do hloubky. Tady. Tady máme poblíž takovou jeskyni. Ty jo. Pěkný, pěkný. Si tu robím screen. Jo? To ještě tak najdeme podle videa, i to je kousíček. Co mě musel, to je jedno.
Ach tak, Ale víš to toho tu. repce dala využít. No rád, že bys to chtěl postavit na nich? Jako, ne, ale dalo by se využít nějak na hrad, Jasně, no, sorry. pohodě. Na hrad, nebo něco také, nebo nějaký domčeky z toho by vycházely z Jasně. těch hrady. Také previsy. Tak. Já si myslím, že tu savanu, že tady budou nebudeme mít nouzi, je to tady dost. Hlavně z toho surového dřeva chcem robit ty stopy. Na to Jo. tam. Já jsem ti posílal ten skin, jsem Jo, měl. však jo, to jsem posílal. Ale tam jsou na nebo sugarcane, mám pro ně zajít. Už běžím. A tak ty tam jdeš, tak já už tak dále pokračovat dopředu. Aha, další. Krávy. Mám zabít nějaký krávy? Tak nemohl bychom si aj tu nechat, abychom si potom dověděli. Fuck jo. Je tady celkem dost. Co to tam je? Jo, to je písek. Ne, to je ještě mesa biom. Já jsem si říkal, že tam je taková jediná písčitá hora. Hodně žlutých kytek tady je. A tu je řeka. Řeka a pokračuje savana. No tak. A prší. A jak prší, tak mi to laguje, že mám 25 FPS, tak mi 130. To tak na tom iba kousku prší. To jo. Nejlepší je sněžit, když prší třeba na jednom bloku a na dalším vedle na. Obnovepší je pust, mi vedle tajgy. Jo. Ty tady tak, au. Bacha, piráni tu jsou. Já chtěl piraně. Hej, jak je tady úplně propojený takový úzký kanálek, nejenom. Ty jo, dobře to. Dobře příroda. Zekr se plave. Jo. Hej, to tady úplně tu horu uřízlo. Tady u toho stromu. To je dobrý, co? Ty jo. Já nevím, jde nahoru nebo to zkusíme obejít ten kopec. Jo, toto se těž bude jako do využitku. To jo. Tak asi okolo obo cesta to se dostávat. No, aby se to vždycky dalo. Vždycky se můžeš prokopat skrz. Já to zkusím takhle obejít, tak je to velký, je to dál celkem dost velký. A jo, on se dá dostat nějak nahoru, aspoň trošku. Jo, ty už jsi vepředu, sakra, čekej. Jsem parkourista. No já jsem parkourista, už jsem nahoře. Hej! Pojď, kde jsi? Už jdem. Jo, tu jsi, tak pojď. A tady to se ti bude hodně líbit. Ty piko, to je jak amplifí tady to. Jaj, no to si počkej, až to uvidíš. Vidíš to před náma, tu lávu? Nein. Teď? To Počkej. si vyfotím, počkej, to si musím vyfotit, to je nádherný. Chceš poslat screen? Vidíš to? Ne. Zvětši si třeba render distance na tu chvilku. Ty vole. Ne. Co je to, nemůžeš vyskut? Ty vole. Pěkný, co? Ty piko. Počkej, to si vyfotím i souřadnice, tady toto se hodí. F2. Ty vole. Piko, to je fakt jak amplifit. Si robíš žeričku. Hej, jestli chceš hrát, tak tady ten síci naťukáme do Let's Build a budeme stavět hrát tady na tom, ne? Co ty na to? A to se přímo, to přímo k tomu vybízí, jestli to vemeš. No. To jako, to je přímo typický na hrát tady to. Pozri na ten tu. No právě, to si z toho všimáš teďka? A pak se dolů tam ty vodopády do tyjo, to je nádherný. Pěkný, co? Pěkný. Počkej jenom. Naší On tam to horí, kurně. Jo, za ten strom hořel jsem viděl, tam ještě dokonce dole hoří kmen. Ale tam hore horelo jeden bok. Jo. Ty ale, dokonce i uhlí tam je. Ty piko, to je pěkný, to je fakt moc pěkný. Z hora by se dal urobit schody a tak je tam. Ale jo, to je bylo dobrý. Ale tu, ne, tu okolo toho prostě domčeky, tu přesně. Dole. Přesně. Dobře si odhodil. A tam to nejdu proto. Hej, ale to je fakt nádherný tady to. Říkám, to je jak ten Amplifeed. Hrál jsi někdy na Amplifeedu? No, hej. A já jsem to zkoušel jednou, jako... Asi prvních 10 minut jsem měl asi jenom 5 FPS, než se to vygenerovalo, a pak to je v pohodě na 20, a to už se dá 20. To je, to mi dobré.
To je fakt nádherný. Ten tam hore být a skončit a trafit se do té vody. Hej, tady jsou mrtě vodopády. Na jedný, hej, ale to je dobrý kontrast. Na jedné straně láva, na druhé straně voda. Když půjdeš sem z mýho pohledu a... Hele, tam je hoří kráva, bude opečený maso, výborně. To je blbá. Se zapálí o hořící kmen. Vidíš Umři. ma? A jo, vidím tě, seš tam na stromě. A ty vidíš mě? Ne, no které straně si. A... Počkej, už nejsem na stromě. No teraz idem na ten strom. A vidím tě, jsem přímo pod tebou v podstatě. Vidíš mě? Halo, Zakir. Hej, dole pod tebou. Aha, tu. Říkám přímo pod tebou. Geronimo. Vedle. Jak vedle. Já myslím, že chceš do vody. No to je tam, už jsem asi nedoskočil. Hele, to je Ty já dobré. na ty vodopády, to je fakt dobrý kontrast tady to. Na jedné straně láva, na druhý Jsem voda. pozor, jak to teče. Já se musím furt robit screeny, já už jich mám asi 6, ale... To prostě... To je fakt nádě. A tam ten obytující stroček je nejlepší. Kde? To tam. A jo. Hej, to je dobré. Víc mám teda trošku lagy, ale... Já teda taky, já mám teďka 8 FPS. No, už se to srovnal na 23. Hej, tady to vypadá, že nějaký moře. Toto je bol... Hej, ale jo, nahoře hrad, schody vesnice a tady udělá přístav. Duo. Hej, já fakt možná tady ten sít naťukám potom do Let's Buildu a budeme tady, ne? Potom stavět Určitě. hrad. Ty vole, Já si tam myslím, že hrá to se je... veľa. Já si myslím, že to je 10x lepší než ta lokalita, co jsme měli předtím. Ale tam A je to. zapadá sluníčko. Tady co to nepadá Pozri. zase tak velký. Aha, tam Matin. Tam to. To je takový skybox, ne? Zvětšená verzia. Ale zapadá sluníčko. Vadí, bude fight, ale to, tam hore až tak veľa miesta nie je, tak pozerám. Jo, tady co to zase tak dobře nevypadá, tam si stane to bylo lepší. Tam ten ostrov je nejlepší. Vidíš to? Ten Já tu. vidím ten strom. A ten úplně hore. Počkej, mám tady kalak. Dobrý. Já se zmáčknu kontrolu, optifine a nereagovám. Pozeraj. Po tu. A vidíš tam ten tam. Jo, tam je strom ještě. Počkej, tam je fakt strom. Počkej, já tam nevidím. Jahej. Já tam nevidím, protože tam mám mrak, víš co, tak já si zkusím vypnout mraky, počkej. No Tak mě tak to. zatím hlídej, že je noc, takže aby něco nezabilo. Clouds off. A jo to. Něco podobného jsem našel v nekonečné sérii v Survivalu, ale ještě z toho tekla voda. Vidíte, já mám to ono mráky zapnuté, ale jich mám na 100%, tak až, takže je mám vysoko. Já mám default mraky, takže já to mám zakrytý mrakama. A něco podobného, jako je tamhle, to jsem říkal, našel nekonečný sérii, ale ještě z toho tekla voda. Mám to natočený, čili jestli chceš, tak já ti potom pustím část, natočím a pošlu část videa toho. Si dám tak 4 render distance. Já mám na 8, a je to... Jo, tak já nevím, teďka jsme to zapinkali horou, tak kam půjdeme? Nevím. Tam je za ovcema třeba. Hele, tam jsou ovce, nezabijeme je, neuděláme si postele, jestli tam No bude my dostat. máme. To já, abychom se říkali spojit, aby zase nebyly takový fajty. Bylo by to možná lepší, ne? Stačí asi iba jeden, keď sa to, ne? Či? Uvidíme. Na jednu ránu. Jedna, já si tady beru druhou. Tak co, víte tady počet? Svíňo. Tam je ještě jedna. Aha, tam sú ďal... Aha, tam sú dosť veľa. Jo, tak uděláme. Tak počkaj, ty máš Já mám kolik? dvě vlny teďka. Tak a ja. Tak ja Tak idem jdem takto. dozadu. Počkej, máš nějaký dřevo? Já tady spukácím Hej. strom zatím. Tak zkus Aha. zabít dvě ovce, já po... Trošku synchronizovaného plavania. Hej, čum. Co pak? Pozri, tu, na, tu kde som. Vidím to, myslíš to zasněžený? No, toto tu, hej, tu horu. Ty to taky vypadá hustě. Taký obrovský most a stámať a tu. Krátku. Já tu horu furt vidím, to je dobrý. Teď nádherně vidím ten tvůj strom nahoře, co jsi viděl. Teď to vidím dobře, protože říkal, my máme raky zrovna. Kde stadě vidím, tak iba v mrakoch, tu horu ještě. Jo, já ji vidím taky dobře ještě. Tak, já mám tři vlny a dřeva, tak počkej, jak já udělám krafťák. Tam hore hrát, těž by se hodil. Jo, tady to je dobrá lokalita. Tak já ještě tak mám skrýnce úřadnic, tak můžeme někdy. Tak jestli chceš, tak co můžeš udělat postel, chceš dřevo? Já mám. Tak já už mám postel, tak já se ještě tak lehnu. Čo, jaký screenů? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 screenů jsem si udělal.
Jako dnešek už. Víš? Jo. Poslala beru asi sebou, ne? Hej. A já jsem ti tu tvoji vzal, tak na. A to beru proto krav. řekl vysavača. Tak jo, mám kravťák, jo, co to tam je? Že by tady nastal nějaký rybě biom? Se těž hodil, pozri. Co? To je tam hore celkom dost velké. To jo. Tam je ten vrchol taky dost velký. Okay. Si... A tady jsou hory. Klasický už. Stále by se dal postavit most až sem. Já furt ještě vidím ten nevytřící strom. Horu už sice vidím jenom z půlky, ale strom furt vidím. A tu jsou Extreme Hills. A tady je docela zajímavý vodopád. Pěkný, pěkný. Tyjo, pěknou krajinu máme. Na to, že to je náhodný sít. Ty. Jo, počkej, když jsi tam, já jsem na druhé straně. Ty, to je velký vodopád tady to. Počkej, já se jdem pozrieť hore. OK. Já už jsem tady na kopci. Mám tady smrk, mám ho skácet. No a tu jsou veda. Jo. No, to je ten smrkový bajom. Tady to jsou normální hory tadyto, tady to se jmenuje Extreme Hills. Škoda. Ale jo, tady guby jsme mohli najít, nebo? To jsou ty smrky. Jo jo, tam jsou. Tak mám nějak skáče zatím? Ty můžeš. Tak jo. Tak já jsem hore na té hore, vidíš ma? A jo, vidím, já jsem tady teďka dole v řece, viděl jsem tě, jak jsi šel nahoru. Ale je to dost města. O, že to je obro... A to jsou také dvě přepadliny. Tuto. Tady tuto. Ale jsem robil zbytočně screeny. Jsem se preklikou. Hej, ale a tam třetí ještě taká prepadlina. Ty jsi teďka kde, ty jsi nahoře úplně? Mhm. Mám již tak za tebou? Jo. Já ti ty screeny potom pošlám. OK. Tak, mám 18 těch surových kmenů, tak ještě se tady pozbíral nějaký saplingy, než si popadali. Kde dáme sraz u vodopádu? Já tě vidím, jak tam běháš. Jo, a tady snažím se tady získat saplingy, kde jsi? Jo, tu jsi, dobrý, já jsem koukal furt na ten kopec. Tady ještě jeden sapling. Mám. Tak, mám dva saplingy, to je dost velká šance, že to už rozmnožíme. Ty jsi šel teďka kaj? Čekaj. Já jsem teďka nahoře na kopci. U ovcí, prasat. Vidím tě. Jo? Jo, tu jsi. Já jdu tam pro ty dýně, protože dýně ještě nemáme. Já opustil jsem stopky. No a tu další prostě taky, pozri. Co? No, tu další kopec. Tak tady to jsou kopce. Já tady vezmu ty dýně. Kolik je tady dýní? Celkem dost? To tu je festy husté. A našel jsem břízy. Vela? Brezový bajam? Asi jo, možná to jsou dokonce ty dlouhý břízy. Vidím dlouhou břízu. Kde jsi teďka? Já jsem to našel úplně husté město. Ty jsi šel, ty jsi furt na té jedné straně řeky. Mhm. Tak počkej, jak já jdu za tebou a potom tě tam ještě tak zavedu k těm břízám. Kde to teda skopem uhuje? Já jsem tady těžil týně, jsem tady kopal a vygeneroval jsem mi vzadu břízy, jsem si všiml dlouhý břízy. Počkej, aha, to je auto, to nejsi ty? Jo, já tady teďka jsem vyskákal nahoru na kopec, od řeky. Já jsem za tebou. Aha, počkej, jde. Ne. Já tu. Pozri. Hej, taký most úplně. To by se hodil na takový ty hradní brány, jak jsou. A když půjdeš teďka doleva, mírně, tamhle rovně, tak jsou břízy. Tu? A zhruba tamhle, jak koukám tím směrem. Mezi ovcema. Ty jo, dobře. Kolik ti to ubral? Polku. Ty jo, jsi dobrý bázen. To bys umřel. Bych tě musel k sobě portnout. No to by byly cheaty. Furt rovně už je vidíš? Ještě ne. Ještě ne. Teďka malinko doleva. Spíš pod za mnou. Hej, to jsou fakt ty vysoký břízy. Ty pěko, já mám štěstí. Vidíš je? Mhm.
Hele, tady další vodopád, tak to je dobrý. Našel jsem jeskyni, jdu se tam podívat. Aha, tak to je hodně velká jeskyně. Tak nic, tak to jsem tu toč nedám ani. Jo, pěkně hluboká řeka tady to. Piraňa. Au, já dělám piraňa. Jo. Pomoc. Koušu, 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 koušu. Koušu. Tady si určitě vyskrýnem jsou řadnice, ne? F3, jo. F2, Birch Forest M se to jmenuje. A mě za chvilku rupne sekírka, dobrý, ne? No, jo. Už praskla. Jo, fu. Já jsem měl kamenu až a už byla taková, jsem si možná mohl udělat sekírku, no tak to je jedno. Tak sbírají po mně sapojní. Tak já tady ten jeden strom už dokupu rukou. Taky jsem si možná mohl vzít menší. Tak. Ne, proč je taky velký? A jo, když se říká, kde? Já? No. Já tu si dobrý, už to vidím. Tu sbírají sapojní. No, on jich asi moc nepopadá, protože to máš zase spojený ty stromy. A, ah, spadnu jeden. No, tak, challenge accepted, co? Hejka, spadly dva najednou, dobře. Dokončíme view a... A co? A půjdeme nahrát? No. A tu jsem můžu postavit rovno dvě. Je tam lidé hore dost města. No, tak skopat se tu dá. To jo. Nebo ty jentička vždycky pomůžou. To je moja záležitost. Problém je, že ty jentička, ty výbuchy jsou prý hrozně náročný na rámku. Teda to jsem slyšel, ne, jako nevím, co je na tom pravdě, ale je pravda, že občas, když odbouchnu hodně ty jentiček, že se to trošku laguje. Vyzkoušej odbouchnu do kojárku. To robí díru. Do země. No, tak jo. Dobro. Tak už mám 8 saplingů. Já mám jeden. Já mám skoro sak dřeva. 9. Jo, já toho dřeva mám 7 těch bříz. To bylo, myslím, než někdo padla sekýrka. Tak si ty bereš, že potom to můžeme nasadit. Jo, to rozmnožíme už. Mně nevím, jaký bříz, nebo mít potom listíš, že založíme v té savaně. Že to, co potom ty listy přece mění ta barva. To nikde neskoušel dát břízu do savany. Na poušti jsou také oranžové. To jo, to jako na poušti vím. No jsem na poušti to moc žádný jako výjimky nemá. Na poušti neprší ani na savaně, to možná budou těž oranžové. Uvidíme. A třeba se nebudou mít nějaký takový zvláštní odstín. Tak. Mám 12 saplinků, to už asi bude stačit ještě, když tak dokáci nějaký dřevo. Ty já to, já se tady zkusím rozhlídnout schválně, jak je to velký. Tak se ukaž. A já vidím tady buklý dřevo na koruně. Ty to je hodně velký, kam to hlídnu, tam břízy. Já si schválně zkusím zvětšit render distance na chvilku, mám 8, tak zkusíme 32. A ne, fakt, zatím se to generuje, mám 20 FPS, 25. No, no, počkej za chvíli. Potom tu pod těbou, pod tím stoupom, jsou kopu ty sapojníky budu. OK, hodně nepodkopej sloup. No, mě to asi možná ani víc nevygeneruje, že mám teďka takový uříznutý čtverec. Ale FPSka furt dobrý, 20. Já se zatím napiju. Máme nahráno 33 minut, asi to pomaličku ukončíme, tuhle výpravu můžeme prohlásit za úspěšnou, asi jsme břízy. No, tak se skopej dole. OK, hned jsem tam, jo, myslím, že počká, až se to malinko vygeneruje. Zatím se full generuje a 20 FPS, no, tak asi to je hodně velký. A to, tak potom mrknu na Amic. 8, zpátky, standard. Je, to laguje a už se to srovnal. Teď to zatím běž zpátky a tě doženu. A typiko, musel jsi to podkopat. Já jsem se chtěl i asi 5 bloků dolů. To víc. Já už mám přes ona vlast taky toho dřeva. Jo, já mám 7 a 12 saplingů. Je tu home asi ne, čo? Essential style není. Škoda. Nebo jaký je na ty varpy? Jaký to je plugin?
To jaký je Sentinels? To je myslím něco jiného, ne? No. Než bychom si sem dali warp? Bychom si vždy někdy dali například warp dom a také. Warp Doom, Warp Breezy. No. Tyjo, to bychom možná mohli zkusit, ne? Tak možno. Tak úplně zase takový cheat to není. A ty jsi teďka kde? Já jsem tě se ztratil. Já jsem přes ten kopec, protože to je nalavo těba. Já tady. Tu už asi vidím tě. Hej, ten savannový strom, pozri, jak je tu malý Steve, ty s tom Extreme Hills. Jo, jo. Dobrý, co? Tyjo, to je zvláštní kombinace. Tak asi budeme taky to jistý. Asi jo. Vypadá tak, že to bude. Tu piráně nebudu, to je malá hloubka. Hej, ale je to tady jenom jeden blok, ne? No já tu je koj. Lopatku mám, takže to ti můžu pomoct. Ah, cheater. No nějak cheater. Nebo dostaneš ban. A já mám opečko. Já taky. A mám třeba 30 kleje, co ty? Stát 19. Tady je další. No dobrý, kde máme dom? Já mám pocit, že jsme šli nějak furt rovně. Když, myslím, že kdyby si šel za sluncem, že bys to mohl najít. A ne, fakt? Já mám pocit, že to je někde tím směrem. Já už jsem to asi našel. Jak daleko jsme nešli? Aha, to jsou ty, ne? Vyberem meč. Co tam máš? Počkaj. Tu je trhujna nějaká, která je nepreskumaná, a potom jsou radnice. Počkáš? Já za chvilku jdu za tebou. Tak čekej, já jdu za chvilku za tebou. Aha, tu je ten mesa bojomě, že se co tam ty stoupí. A kde jsi teďka? Řekněme, že mi jsou řadnice. Počkat. Tu máš. Počkej. Co se to volá? 883 a ještě 436. 883, počkej, no, jsi někde úplně na druhé straně. Mesa Bryce máme. Ale počkej, jsi někde úplně na druhé straně. Já mám 730. No, já jsem našel mesa Bryce. Máš si úřadnice? Hm? No, jsem kýkal do toho. Jo. Tak já jsem ještě tak teďka u té parádní hory, co jsme našli. Aha, a... tvoje... Já jsem u té hory. Chceš si úřadnice? Hm, já tu mám mesa Bryce. O tom tu... Aha, se to už načítalo, ale už to je trošku jiné. Ale počkej, takto. A i mesa Bryce si odfotím z úřadnice. OK. Tak já nevím, tak já se k tebe asi portním, ale hej, tam to hora jsou dobré. Tak počkej, jak já se nejdřív portnu k tobě. To... Kýr. Tak, už jsem se portnul, co tady máš? Oh, Bryce. A kde máš tu dobrou horu? No, tam to. To je takový ostrý, ne? Acha, neumři. Já se vezmu meč do ruky, protože že už je noc. A zároveň ho doufám už rozbil, protože už je ten kamenný meč štve. Ej, ty piko, vidíš ty vodopády. No a toto tu těž ty farby, vidíš? To jsou tam všechny možné barvy. Já se taky udělám F3 a F2. Zekir? No. Podívej, řekni sír. Máme to. Dobrý. No tak já nevím, tak souřadnice máme, tak jdem. No tak... Okay. Já když tak potom taky pojď. Počkej, tady to ta samá hora, kolem který jsme šli akorát, že z jiného úhlu. Jo, není to náhodou možný, že by to bylo takhle? Tak to za chvilku zjistíme. A já mám pocit, že kolem mesa biomu jsme nešli. A to bude něco pravděpodobně jinýho, ale taky vypadá hustě, co? Já si odplatím souřadnice. Já už mám. To je dneska fakt, jsem zrovna těž dost. To jo. Ty pak pošlu ty svoje, co jsem všechny udělal. Ne. Ale jo.
To nechci. No a některý aspoň jenom, že musíš uznat, že spousta jich je pak dobrý. No tak do boje. A to je těž nějaká. Taká gula. Ale víš, co mě zaráží? No. Zatím žádný příšery. Ani v té jeskyni, ani teďka. Počkej je. No musí je to obtížnost, když jsem se několikrát dojídal, že jako obtížnost být musí, ale naráží mě to. Normál. No, Ha, zmizelo by to. zombík. Vidím zombíka. Tak ale počkej, jak se předtím stalo písu, jsme normálně v té jeskyni předtím hráli na normálici, že jsme vám několikrát umřeli. Cigan je ženská ready. No, a jdou pod nás další dva. Druhej. A cigani, uvítací výbor. Počkej, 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 já chci. Já chci. Uvítací výbor. Já, sorry. Či cigan? Já jsem piraňa. Já mám achievement. Aha, málo toho. Ale skoro zadusil. Aha, ten skeleton ide. Sniper duel. No. Bacha. Bacha na levo, na levo. Čo? Drhaj goro. Trhaj, Goro. Já chci zničit ten meč, už neštve. Pavouk? Pavouk? Zak? Dobrý. Já mám duel. To vyhraje? Kde se uhýbáš? Cigan. Hej, A mě ještě tam dosy. máš jednoho. No, Bacha, mě jeden. dosy. Já jdu na Cigan. něj ze strany. Díky. XP vyžere. On co, ale jak se tam nechává? No to dobré, jak je zo srednice domů. My jsme to dokončili. Já nevím, mám tady zombíky. Hej, skeleton na toho zoberem já. A Tak? ten... Typiko, teďka. Druhý. Co je to dobrý logi? Creeper! Pičovina. Tak, já se čas tak mrtě sekne, že si to jako... Pozri, bungee jumping. Na pavuka. Já jsem teda assassin, ha? Ha? Tam je díra, počkej, to ta díra, kde jsme začínali. Creeper, bacha, za tebou Creeper. Ty čí, škaredý. Nebuchej. Bacha. Jo, vidím. Oh. Já se musím bojíš, tam má málo sedíček. Teď je chráním a svěpky zabít. Pojď sem. Tak Jo, pojď, ten meč. Pavouk, na to zničí meč. Takhle. no, dobré. Tak další Jo, že pavouk. jdem aj, lebo... A, meče. Jauak. Je cigan. Dobrý, co zničil meč. Kamen, tak to ukončíme už tady. Tak můžeme. Pokračovat příště a tady ještě eliminuju tohle. Mami, já nemám šípy. Jsi nějaký? Ne. Jo, tak my to pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlídnutí, doufáme, že se vám video líbilo a... Give me arrow, bitch. Hej, trojské to ani daj. Daj. Já mu ještě musím jít pomoct, on by se ještě nechal zabít amatér. Ne, nikdy, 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 nikdy. A tam. Au. Nemáš to Aha. mi píš do rány, tak Mám pojď. trošku. A mám Tak dvě šípy. konec? A Jo, my. tak. Zase někdy. Ahoj. Čus.